My z Rostok a ze Žalova Kde jsme se vzali v Rostokách? Naše rodina se skládá z táty, mámy a sestřičky Verunky. Ta je ještě malá. Jo, a taky z země, z Tondy, abych nezapomněl. V Rostokách máme babičku Toničku. Právě po ní jsem Tonda. Babička Tonička bydlí ve starším domku, ale už na něj sama nestačí. Také proto, že pěstuje od rána do večera mrkev a rajčata. A na to ostatní nemá čas. Chce dokázat, že její mrkev a rajčata jsou nejlepší na světě. Lepší než ta, co prodávají ve dvou místních obchodních domech. To se jí daří, ale její domek chátrá. Tak se naše rodina rozhodla, že se k babičce přestěhuje. Táta se často vytahuje, že dá její barák do pořádku chci to vidět. Náš táta chodí ze všeho na světě nejraději na ryby. Stejně jako ryby má rád mámu, verču a mě. Nejdřív vám musím říct, že už cesta z Prahy do Rostok je vážně super. Vede kolem velké řeky. Jednou, když nás naše auto zase vypeklo, jsme jeli za babičkou autobusem. Rostoky se rozkládají na levém břehu Vltavy. Řeka teče pod vysokými skalami, ty jsou i na druhé straně cesty. Skály a na nich šípkové růže, hlohy, trnky a jiné keře zrovna kvetly, jak nás upozornila máma. Byly bílé, světle zelené a růžové. Na druhém břehu se proháněli lidé na kolech. Po se plula loď. A rozhoupala labutě i kachny u Náhle jsem uviděl přívoz s českou vlajkou a s převozníkem. Za lodí letěli černí kormoráni. Jeden měl zrovna v zobáku rybku. Táta kormorány nemá rád, protože loví ryby. Já proti nim nic nemám. Náměstí s vodotryskem To všechno mě zajímalo. Až jsem se divil, že většina lidí v autobusu kouká do mobilu a ne na tu krásu. Když jede kolem Vltavy naše máma, nedokáže ani číst. Jen se dívá na řeku a na skály. Ty jsou každou roční dobu jinak barevné. Když vám řeka zmizí z dohledu, Brzy přijedete na nádhernou serpentínu, jaké jsou jen na horách. Silnice se kroutí do kopce jako tlustý had. Vyvede vás nahoru na náměstí s vodotryskem. A už jste v Rostokách. Slyšel jsem, že vodotrysk, který však v zimě netryská, má svého správce. Až vyrostu, chci být správcem vodotrysku. Na náměstí je hotel Akademik a také sokolovna. Je tam i velký park s mnoha vzácnými stromy a keři. Na Tyršově náměstí se odehrávají různé slavnosti a bleší i jiné trhy. Jak jsme se stěhovali? Nejdřív jsem vám ale měl říct, jak jsme se dorostok stěhovali. No, asi skáču z jednoho do druhého. Jsem i v tělocviku dobrý skokan. Tehdy, když jsme se stěhovali, napadlo spousta sněhu. Na cestě k domu naší babičky je kopeček. Stěhovací auto, za kterým jsme jeli, bylo plné nábytku, mého kola i verčiny koloběžky a to auto náhle uvízlo. Kola prokluzovala na místě. Máma vystoupila a křičela, že se nám všechno rozbije a vyzývala tátu, aby s tím něco udělal. Mysli, vždyť je to auto veliké jak stodola, nejsem superman, zamračil se táta. Tak jsme se museli my i stěhováci vrátit do Prahy. I s nábytkem a se vším, co máme. Nikdy nás nenapadlo, že toho máme tolik. Babička si chvilku myslela, že jsme se vybourali, že jsme mrtví. Naštěstí jsme to přežili, ale až třetí den jsme se konečně přestěhovali. Všichni jsme měli radost, že je stěhování za námi. Už nikdy bych se stěhovat nechtěl. Teď už jsem zrostok. Rozkoukal jsem se po městě. Druhý den jsem se po městě pořádně rozhlédl. Zjistil jsem, že lidé v Rostokách vypadají jako všude jinde. Hubení i tlustí, vlasatí i plešatí. Sepsy a bez nich, skočárky i bez kočárků. Až mnohem později jsem zjistil, že jsou přece jen trochu jiní. Možná proto, že se navzájem většinou znají, Spolu chodili do školy a znali se už jako děti. Rádi se cestou zastavují a povídají si. Zdálo se mi, že si ještě zdaleka neřekli všechno. Nedávno jsem pozdravil jednu starší paní, i když jsem ji vůbec neznal. Tak pěkně se na mě usmála, že jsem měl dobrou náladu celý den. Mně se nejvíc líbí, když se na sebe lidi usmívají. Rostoky jsou strakaté město plné stromů, keřů a kytek. V parku jsem v létě uviděl i záhon polních a lučních květů. Jedna dlouhá ulice má vedle chodníku dokonce pruh ze skalniček, léčivých bylin a voňavých kytek. Stromy nám pomáhají dýchat, proto jsou důležité. V Rostokách to vlastně věděli už dávno. Proto jich vysadili všude tolik například smrky, jedle, lípy, břízy, kaštany a javory babika. Také modříny, jeřáby, ořechy, tisy, tamarišky a mnoho dalších. Nejkrásnější jsou však sakury, hlavně na jaře, když japonské třešně rozkvetou. Až když listí na podzim opadalo, Všiml jsem si, jak jsou domy ve městě veliké a pěkné. Jsou tady spravené chodníky i opravené silnice, i když ne všechny. Máme novou školu z Denky Braunerové a starou knihovnu, kam si chodím pro knížky. Dověděl jsem se, že knihovna bude nová, až budou miliony. Zatím je jen nakreslená. Teď už vím, že v Rostokách je hodně zajímavých míst ale o kterém bych vám měl povědět dřív. Je tady krásný zámek a v něm muzeum. I kostel svatého Jana Křtitele a kostel svatého Klimenta na Levém Hradci. Tiché údolí s unětickým potokem, náměstí a náměstíčka, údolí i údolíčka, kopec Řivnáč, holý vrch a stará Třešňovka. Ale nejdřív musím vypátrat, kdo byla Zdenka Braunerová o které se jmenuje škola. Přemluvil jsem tátu, aby mi v pátrání pomohl. Po zaváhání souhlasil. Je začátek prázdnin a mám času dost. Ozdence Braunerové Ta paní byla a je významná malířka, i když už dávno nežije. Její otec, bohatý poslanec v tehdejším Rakousko-Uhersku, měl v Rostokách mlín a zahradu. Jeho dcera si tam dala postavit ateliér, když se vrátila z Paříže, kde studovala. Oba domy jsou hned u silnice na samém začátku tichého údolí. Tam někdy chodila Zdenka Braunerová malovat své krásné obrazy. Jsou dnes ve Středočeském muzeu v Rostokách a v jejím ateliéru. Malířka jezdila často do Paříže, kde měla mnoho slavných přátel, malířů, spisovatelů a sochařů. Navštěvovali ji v Rostokách a mluvili s ní o umění a o životě. Některým pomáhala, některé milovala, i když ji potom zklamali. Přestože Zdenka Braunerová cestovala a viděla veliký kus světa, měla ráda nejvíc Čechy a Moravu. V Paříži tancovala dokonce v českém kroji. Ti tam asi, pane, koukali. Zdence Braunerové se líbilo i lidové umění, co vytvářeli obyčejní lidé. Malovala své obrázky také na skle. Ráda zdobila a upravovala knížky, aby byly hezčí. Její přátelé ji měli rádi. Dokonce ji někteří nazývali rytířskou země české. No teda, to jsem netušil ani ve snu. Ženská a rytířka. Ale mysleli to asi jinak než já. Slečna jde. Toníku, když si přivolali rostocké děti, když ji zahlédli, slečna jde, slečna jde, vyprávěla mi babička, když viděla, o co se zajímám. A také ji ukazovali obrázky, které nakreslili. Babička mi ještě prozradila, že o Zdence Braunerové napsal dvě knížky spisovatel František Kožík. Tam se o rostocké malířce všechno dozvěděla. I to, jak žila v cizině, v Praze a Rostokách. Až vyrostu, taky si je přečtu. Jsou tlusté a ještě nejsou pro mě. Tolik krásných knih, mnoho obrazů a hudby na mě, panečku, čeká. Už se těším. Byla to vzácná a odvážná paní. Chtěla mít hrob na levém hradci mezi břízkami, ale přání ji nesplnili. Je na Vyšehradě bylo líto babičce. Také jsem poznal, co jsem dávno tušil, že babička Tonička se nezajímá jen o brambory a mrkev. Hodně čte a byla s našima na výstavě obrazů Zdenky Braunerové v Rostockém muzeu. My s kamarádem Tomášem jsme zatím drandili na koloběžkách v slnikách. Tom tam totiž bydlí. Když jsem šel Přemyslovskou ulicí. Aha, dávní Přemyslovci. Možná, že se tak jmenují, protože hodně přemýšleli. Byli asi dost chytří, protože si stavěli sídla na správných místech. To, aby je nenapadly nepřátelské kmeny a zbojníci. To se ví, že na vršku, aby ty dole mohli kosit hlava nehlava. Nepřátelských kmenů bylo tehdy jak naseto. Většinou spolu stáli na válečné noze. Přemysl oráč jednou orál na poli a pomáhali mu dva voli. Když, kde se vzali, tu se vzali vzácní poslové. A hned oblékli zemědělcovi krásné roucho. Přemysl oráč zapíchl okamžitě do země otku? To je škrabka na čištění pluhu. Jakoby tušil, že ji už nikdy nebude potřebovat. Stal jsem mžiku knížetem a manželem kněžny Libuše. Ale co ti dva voli? Nic o nich nevíme. Asi se rozeběhli po české krajině. Oráč uměl nejen orat, ale i vládnout rozhádaným Čechům. Vládl totiž lépe než Libuše. Ta neměla někdy dobrou náladu, často jí bolela hlava a její vláda se mužům nelíbila. Jeden dokonce u soudu, který prohrál, křičel: Je věc jistá, že všechny ženy mají dlouhé vlasy a krátký rozum. Kněžna Libuše už měla všeho dost proto poslala pro přemysla. Tak chytře to Libuše s oráčem vymyslela. Je to moc pěkná příhoda, ale je to jen pověst, neboli legenda. Není to pravda. Lidé si ale pověsti rádi vypravují. Ti, co tehdy byli na svou dobu vzdělaní, například člověk jménem Kosmas, napsali kroniku. Je to Kosmova kronika česká, Kosmas poslouchal vyprávění starců a všechno si zapsal, jak píše ve své kronice. Kronikáři a později i spisovatelé byli dobří vypravěči. Proto některé prastaré pověsti známe dodnes, protože jsou moc pěkné. Zkrátka jako v pohádkách. Bylo, nebylo. První opravdový přemyslovec nebyl oráč, ale kníže Bořivoj na konci devátého století. O tom svědčí už psané a dochované listiny. Bořivoj se dal tehdy na Moravě pokřtít a stal se křesťanem. Proč se stal Bořivoj křesťanem? České rody patřily tehdy pod vládu Velkomoravské říše. Vládl jim mocný kníže Svatopluk. Za ním se jednou náš kníže Bořivoj vypravil. A světe se, Svatopluk mu prostřel talíř sídlem na zem jako psovi. Bořivoj byl totiž pohan. Tehdy pohan a křesťan nemohli spolu sedět u jednoho stolu. Bořivoj se velmi namíchl ale přesto si dal vysvětlit, co jsou křesťané vlastně zač. Když se to dozvěděl, dal se k ním. Pokřtil ho metoděj. Cyril asi nebyl tehdy zrovna doma. Později se stala křesťankou také bořivojova žena Ludmila. Abyste věděli, křesťané věří jen v jednoho boha, zatímco u pohanů se to bohy jen hemžilo na všechno měli po ruce boha nebo bůžka. Na bouřku, na úrodu, na nemoc, na zlé i dobré duchy. Dnes na pravého pohana člověk už nenarazí. V Rostokách, v Žalově, ani v Praze. Když se vrátil Bořivoj z Moravy, nechal na levém hradci postavit první křesťanský kostel v Čechách. Kostel svatého Klimenta, aby se předvedl, že je opravdový křesťan. Na pozemcích okolo Levohradského kostela nad Vltavským údolím lidé našli základy Bořivojova hradiště. Ale až daleko, daleko později. Páni, vždyť Levý hradec je tak blízko Rostok? Další přemyslovec Bořivoj měl si na spitihněva. Ten se však z levého hradce počase vystěhoval. Chtěl mít asi k bydlení něco většího. Otec Bořivoj dal na Pražském hradě postavit kamenný kostel Pany Marie. Oslavil tak vítězství nad Pohany. v křest způsobil doma veliké zděšení a dokonce povstání. Pohané se nechtěli jen tak lehko vzdát svých bohů a bůžků. Boživoj jim za ně nabídl jen jednoho a to jim bylo málo. To se jim nelíbilo. Asi se báli, že ten jeden bude z velké i s lidmi moc utahaný. Boživoj však v bitvě nad Pohany vyhrál a pomohla mu prý Moravská vojska. Z levého hradce vedla možná pěšina rovnou na hrad. To zírám. Právě tak blízko Rostok začínal existovat náš český stát. Verčo, dochází nám vůbec, odkud jsme? Zavolal jsem na Veroniku, protože nebyl nikdo doma. Podívala se na mě, jako by zkoumala, jestli nejsem trochu na hlavu. Ale já už věděl, že se na levý hradec brzy vypravím. Kostel na levém hradci jsem viděl z lesíku za solníky, Hráli jsme si tam nedávno s Tomášem na hledače pokladů. Ten kostel za lesem na mě zrovna mával. A tak jsem hned zamával na něj. Když už jsem byl dneska s Verčou sám doma, tak jsem se jí zeptal. Řekni mi, Verunko, co se ti v rostokách nejvíc líbí? Ani chvilku nezaváhala a hned odpověděla. Přece hřiště, Tondo, to je jasný. Verunka chodí do školky. Já už dávno umím číst, počítat a psát, a hlavně myslet. Co se dovím, to si zapíšu. Mám na to tlustý sešit. Jsem zapisovač příběhů malých i velkých, smutných i veselých. Verča má pravdu. Hřiště jsou pro děti moc důležitá. To největší je tam, kde končí Masarykova ulice jmenuje se po našem prvním panu prezidentovi. Na hřišti je skluzavka, věž na šplhání, pískoviště, houpačky, prolézačky a mnoho jiných báječných věcí pro holky a pro kluky. Hned vedle je hřiště na Košíkovou. A za Sokolovnou je krásná atletická dráha. Po městě je víc hřišť. A jsou i v Žalově. To je součást Rostok. Ale žalov je žalov. Tam bude chodit do školy po prázdninách i naše Veronika. U školy je také velké hřiště. To dá rozum, že hřišť není nikdy dost. Také proto, že je v Rostokách hodně dětí. To město se nafukuje jako široký v pohádce o širokém, dlouhém a bistrozrakém. V Solníkách, kde bydlí můj největší kamarád Tomáš, ještě nedávno běhali zajíci. Teď jsou tam tři ulice nových domů. Tom tam už asi zajíce neuvidí. Tiché údolí Tiché údolí mám moc rád. Vyzvěděl jsem, že vzniklo už v mladší době kamenné. To je tak dávno, že si to neumím ani představit. V době kamenné už lidi uměli vyrábět jednoduché nástroje z kamene. Po době kamenné přišla doba bronzová a potom doba železná, abyste věděli. Po každé z těch dob je v blízkých úněticích i v rostokách a kolem Tichého údolí doklad. Jsou to podzemí nalezené kosti, nástroje, nádoby, meče, ozdoby a mince. A za skok. To už jsem v době bronzové. Ta doba je známá jako únětická kultura. Z vykopávek se dovídáme, jak v těch dobách lidé žili, bydleli, jak se jejich ženy parádili i čím muži bojovali. A také, jak ti dosud živí, pohřbívali své mrtvé. Naše doba se možná bude jmenovat doba mobilová a počítačová. V Tichém údolí teče unětický potok a v něm i kolem něj žijí vzácní živočichové. Taková místa musíme chránit. Tiché údolí je proto přírodní rezervací. Je tam divu krásná příroda hodně stromů a keřů, třeba střemchy a vzácné duby. Na jaře tam roste například kitka s krásným jménem koniklec luční. A na podzim zas slunečnice pozdní. V zahradách kolem cesty jsou veliké vily. Tam jezdili ti, co jsou slavní i dnes a ještě dlouho budou na letní byt, například hudební skladatel Bedřich Smetana. Žil tady krátce ve své vilce Sakura i cestovatel a spisovatel Joe Hloucha. Ale asi jen když zrovna nebyl v Japonsku. Napsal také pohádky japonských dětí, jak mi prozradila babička. V Tichém údolí je několik velkých vil a starých mlínů, například Braunerův. Tiché, ale pěkně živé tichém údolí a kolem něj přebývá například ještěrka zelená a užovka obojková. Kdyby ji chtěl nějaký hloupý kluk zabít, vyzval bych ho na souboj. Dal bych mu možná i jednu donosu, to si pište. Žije tady mlok skvrnitý. Musím se podívat do atlasu, jak vypadá. Asi je skvrnitý. Má se tady dobře i vzácná ropucha zelená, ale to zdaleka není všechno. Nachází se tu třeba srnec obecný. V únětickém potoce plave pstruh duhový a potoční. Kdo má štěstí, spatří v tichém údolí v létě babočku admirála. Není to žádný voják, ale krásný motýl. Příroda je tady tak zajímavá. Až vyrostu, stanu se přírodověcem. To, abych se o přírodě dověděl ještě víc a mohl ji chránit. Kdo jiný by mohl v budoucnu ochraňovat přírodu, než my, co jsme teď ještě dětmi? Na to vemte jet, že to bude jen na nás. To, co roste a kvete, se nazývá flora. To, co běhá, skáče, plavé, létá a leze, je fauna. V tichém údolí je ještě dost fauny i flory, ale bohužel jí nepřibývá. Verunčino tajemství Do tichého údolí chodíme na procházku. V zimě, na jaře, v létě i na podzim. Viděl jsem tam jednou slečnu na koni. V sobotu a v neděli tiché údolí už tak tiché není. Stejný nápad jako my má spousta místních lidí a výletníků. Jednou, když se skoro smívalo, jsem tam byl s naší verčou. Přesvědčovala mě, že v noci, když už v tichém údolí není ani živáčka, objeví se tam lesní víly. Skáčou vesele přes unětický potok, je jich sto. Snažil jsem se jí vysvětlit, že sto je hodně. Tisíc je víc. Ještě víc je milion. Verča neumí ještě moc počítat a nejvíce jí líbí slovo milion. Říkala, že těch chvíl je milion. A všechny tiše zpívají. Nechal jsem jí přitom. Ale když mě přesvědčovala, abychom v noci utekli tajně z domova a podívali se, jak víly skáčou u potoka, tak na to jsem jí neskočil. Verunka píše zrovna teď knihu o morčeti, o naší bele. Vůbec jí nevadí, že neumí všechna písmena. Často nám svoji knížku předčítá. Tváří se důležitě a je přitom tak strašně legrační. Ptáci všude kolem. V rostokách je, jak spočítali ochránci, přes 100 druhů ptáků. Žijí tady. Kukačky, sovy, puštík obecný a síček. Sova kalous ušatý sídlí v lesích kolem města. Táta jednou spatřil u Únětického potoka ledňáčka a byl z toho úplně vedle. Sýkorky, kosy a hrdličky bych v rostokách ani nespočítal. Na Vltavě plavou labutě. Viděl jsem jich několik. Racek chechtaví, se také hojně vyskytuje a spokojeně se tam chechtá. Ještě kachny a potápky. Jedna kachna se jmenuje kopřivka obecná, jak jsem zjistil. Dřív jsem si myslel, že kopřivka je jen pupínková vyrážka, kvůli které se někdy drbu. A bác, je to i kachna. Ti lidé přes ptáky, říkají si ornitologové, Spatřili na Vltavě potáplici, morčáka, hvízdáka a hohola severního. O takových ptácích jsem teda ale v životě neslyšel. Ale holuba hřivnáče poznám i já, ukázal mi ho táta. A v mokřinách se cachtá čejka chocholatá a chřástal. Natrefíte tu i na dravce. V tichém údolí létá například luňák a orlovec říční. Proč mluvím o ptácích? Když jsem byl menší, chtěl jsem se v ptáka proměnit. Asi ve Vlaštovku. Sedl bych si malému klukovi na Čepici. Lítal bych hodně vysoko, třeba až do nebe. Nebo na zimu do Afriky. Ale kdyby mě naši zatelefonovali, že u nás napadl sníh, okamžitě bych všeho nechal a fofrem přiletěl domů. A hned na běžky. Když už jsem se nestal ptákem, chtěl bych být ornitologem. Jednou v létě jsem šel z nákupu od Alberta a těsně u chodníku seděla straka. Ani se nehnula a zírala na mě. Hledal jsem v tašce rohlík, že jí kousek dám. Než jsem ho našel, ta potora, au, mě klofla do nohy. Bylo horko a měl jsem jen sandály. Straky jsou teď v rostokách čím dál tím drzejší. Navíc vybírají vajíčka jiným ptákům, kterých v poslední době ubývá. Můžou za to straky, sojky a zemědělci. Ještě se na to musím zeptat. Moře v rostokách. Vážně si nevymýšlím. Před sto miliony let bylo tam, kde bydlíme, moře. Já vím, zase jsem skočil z našeho chodníku až někam do pravěku. Ty vysoké skály, které jsou kolem Rostok a v tichém údolí, dřív vyčuhovaly z mořské vody. A jsou tam dodnes. Kde je teď jíl a stvrdlý písek, bylo širokánské dno moře. Podržte mě, je to vůbec možné? Dnes nemáme moře ani metr. Bylo by nádherné, kdyby u nás moře bylo. Nemuseli bychom za ním jezdit. Ale kdyby tu bylo pravěké moře, nebyli bychom tady za smy. A to by byla vážně škoda. Když uplynuli miliony let, tak se moře pomalu ztrácelo. Až docela zmizelo. Zbyla na širokánském dně jen malá říčka Vltava. Statečně si razila cestu skalami, stávala se širší a širší a skály kolem ní byly stále vyšší. Doby se pomalu střídaly, přišla doba ledová a všude byl jen led. Vzpomněl jsem si, že Mach a Šebestová vypátrali, že v době ledové rostl místo stromu kopr. A neandrtálci si spokojeně vařili k masu koprovou omáčku a neandrtálec Huml se ve třetí B stal školníkem. To my, žáci Rostocké třetí B, známe jak své boty. Ale i v době ledové bylo časem tepleji a proto víc živo. Začalo se to všude hemžit živými tvory. Nastalo mohutné hemžení. A nastalo i v místě, kde jsou rostoky. Ty brďo! Já to tušil. Byli tady mamuti. I když jsem si to moc přál, nemohl jsem tomu zprvu ani uvěřit. Hurá! Tam, kde jsou roztoky, i daleko kolem nich, žili kdysi mamuti vyhynuli až na konci doby ledové. Vypátral jsem, že jak se doby pomalu, ale strašně pomalu střídali, vznikala na skalnatých místech pomalu, ale zas strašně pomalu, step. To je suchá zem s křovým, asi i s jakousi pratrávou. Brontosauři byli na zemi ještě daleko dřív. Někteří byli velcí jako autobus, jiní malí jako slepice. Je to vůbec možné? Vždyť žádný člověk Brontosaura nikdy v životě neviděl. Aha, našli se jejich kostry. Ale na mamuty jsem nepřestával myslet. Ve dne a asi i v noci. Jednou ráno jsem otevřel oči a uviděl hned mámu. Seděla na posteli, ruku měla na mém čele a vystrašeně říkala, Duníčku, co se ti zdálo? vždyť si celý spocený a křičel si něco ze spaní. Nesnáším, hlavně ráno, když mi máma říká toničku. Mami, po naší ulici kráčel mamut, šlápl na blatník naší fábie. Táta zuřil. a tlupa rozdivočelých rostočáků v čele se starostou se hnala za mamutem s kopími chtěla ho ulovit. Já tam byl taky a strašně jsem křičel. Nechte ho, neubližujte mu, je to poslední mamut v Rostokách, říkal se mámě. Dlouho jsem se nemohl z toho snu probrat. Co je to za nesmysl, Tondo? Jdi se osprchovat. Ještě, že jsou prázdniny a nemusíš do školy. Řekla máma a šla udělat snídani. Si objevit mamutí kostru. Hned v pondělí zajdu do knihovny, abych si znovu půjčil lovce mamutů. Doma je nemáme. Ale byl jsem s Tátou a s Tomem na zajímavé výstavě na zámku. Byly tam obrazy z Deníka Buriana z ostrova Pokladů a z knihy Džunglí. Ale lovci mamutů tam nebyli. Musím si tu knížku hned znovu přečíst. Vždyť kluk Kopčem. Byl zrovna tak starý jako já. Také Tomáš je do mamutů blázen. Mně to tak moc zajímá, že se možná stanu archeologem. A vykopu třeba na poli za městem kostru malého mamuta. A bude panečku v Rostokách i v Žalově sláva. Možná, že se to doví také Karolina. Ta bydlí blízko levého hradce. Mamutí kostru jsem viděl v Národním muzeu. V Rostockém muzeu bude kostra malého mamuta, ale až ji objevím, musím ještě posilovat svaly. Teď bych asi krumpáč neuzvedl, bagr by mi táta odmítl koupit. Ale teď už vím, že je v Rostokách podzemí plno tajemství. A já je odhalím. Výprava do Žalova a na Levý hradec Načas jsem na mamuty přestal myslet, protože jsem se víc zajímal o Karolínu ze čtvrté B. Moc se mi líbí, víc než holky z naší třídy. O přestávce se mi ostře sledoval na chodbě. Karolína bydlí v Žalově, jak mi prozradila Vicky, co sedí za mnou. Ta tam bydlí taky, když jsem si chystal kolo a oznámil babičce, kam jedu, řekla ze záhonu mrkve. To ty asi nevíš, Tondo, že roztočáci a žalováci se zrovna nemývali moc rádi. Oproč, babi? Asi ti ze žalova záviděli tehdy těm zrostok větší domy, řekla babička. A babi, doufám, že si kluci z rostok a ze žalova neuřezávali v bitvách knoflíky jako v knížce Knoflíková válka. Babička se smála a řekla, že tak daleko to ještě nedošlo. Babi, co je to žal? Zeptal jsem se, protože jsem musel jet nejdřív do žalova. Žal je tondo velký smutek, ten největší, když nám někdo, koho jsme měli rádi, umře, řekla smutně babička. Možná si vzpomněla na dědu Pepu, na místě, kde je žalov, bývalo kdysi pravěké pohřebiště. Proto se žalov jmenuje tak, jak se jmenuje teď, prozradila mi babička. A už jsem se nezdržoval, už jsem jel. Jsem v žalově. Žalov někdy patřil sám sobě, jindy zas byl součástí Rostok. Už delší čas Žalov, Rostoky a Levý Hradec jsou jedno a to samé, zkrátka Rostoky. V Žalově je škola, školka, hřiště, tenis, sauna, posilovna, restaurace a také železářství. Dřív tam ale obchodu, to koukám, bylo deset. A ještě sedm hospod. Také žalovské zahradnictví. Nacházelo se tam mnoho řemeslníků a dokonce dva kapelníci. Teď lidé ze žalova nakupují v blízkém Tesku. Všiml jsem si, že jsou tam nové, opravené a pěkné domy. Žalov je menší a klidnější místo než Rostoky, ale je tam krásně. A co je nejzajímavější? Je odtud blízko kostel na levém hradci. To je významná památka. Když v žalově odbočíte doleva, dojdete pěšky na Řivnáč. Autobusem dojedete až na Okoř. Tam si můžete u k hradu zaspívat Na Okoř je cesta jako žádná zesta. Tu písničku se naučila Verča v souboru Rostocké děti. Paní vedoucí jednou řekla, že při zpěvu málo otvírá pusu. Verunka to vzala doslova a když teď zpívá, otvírá pusu skoro jako kapr na suchu. To je vážně skvělá. Chtěla jet se mnou do žalova, ale já ji nevzal. Na Levém Hradci. Hned za Žalovem je Levý Hradec, sídlo prvního přemyslovského knížete. To už vím. Na kraji hřbitova stojí kostel, který jsem viděl dřív jen z dálky. Je to kostel svatého Klimenta. Já vám prozradím, co jsem s státou vypátral na Levohradeckém náměstí a na internetu. Kliment byl římský papež. Uměl číst a psát, a to uměl tehdy v Čechách málo kdo. Potom jako pravý křesťan urputně pronásledoval pohany a způsobil prý satanovi mnoho škod. Páni, že čerti ani satani nejsou. Říkala to už dávno paní učitelka a ta je promovaná. Ta to musí vědět. Já už tušil, že je to legenda neboli pověst. Za šíření křesťanství Klimenta pohané utopili. Později se stal svatým Klimentem a mučedníkem. Na Levém Hradci byl ve středověku také zvolen svatý Vojtěch, prvním českým biskupem. Tehdy v Čechách vládly dva silné rody přemyslovci a slavníkovci. Vojtěch byl slavníkovec. Než se stal svatým, studoval dlouho v cizině. Doma litoval, že si moc užíval a tak se později rozhodl, že se změní na chudého. Dokonce si navlékl na sebe pytel a posypal si hlavu popelem. No tohle... Ale pohaně si to s ním vyřídili po svém. Vyprovodili ho ze světa, takže se stal časem také mučedníkem. O mučedníky nebyla asi tehdy zrovna nouze. Na jeho svátek se na Levý Hradec do kostela stíždějí významní lidé z katolické církve. Byl tam jednou i Václav Havel, známý prezident, který už nežije. Ale to jsme v Rostokách ještě nebydleli, a tak jsme tam nebyli. V kostele jsou namalované na zdech vzácné fresky neboli nástěné obrazy. Ale kostel byl zrovna zavřený, neuviděl jsem ani jednu fresku. Tak příště. Vždyť tady určitě nejsem naposledy. Napadlo mě, jak divně a jak placatě by vypadala města a vesnice bez kostelů. Bez jejich krásných věží. V kostele svatého Klimenta má také náhrobek rytíř David Borině z Lhoty. Hmm, to si v žádném případě nemůžu nechat ujít. Musím přece vidět rytířovo brnění. Můžu jet na kole, autobusem nebo jít pěšky. S Verčou, s Tondou nebo s babičkou. Máma státou musí do práce, aby naši rodinu uživili. To se ví, že kostel na Levém Hradci několikrát dostavovali přestavovali a obnovovali. Až vypadá tak pěkně jako dnes. Tondo, domů! Karolínu jsem žalově vůbec nezahlídl. Kde se ta holka courá? Jestli není třeba v Řecku tak jsem se z dlouhé chvíle rozhledl po hřbitově. Jedna paní mě hned odchytla a ochotně mi ukázala hrob pana profesora Jana Švejcara. Prozradila mi, že ten pán to s dětmi uměl. Pošlu tam mámu, ať mu donese kitku. Zaslouží si ji, když to s dětmi tak uměl. Ta paní mi ještě řekla, že v Rostokách měl továrnu Jan Felkl, to byl světoznámý výrobce globusů. Vyráběl je skoro 100 let. To musím říct Tomášovi. Ten bydlí ve Felklově ulici. V Rostokách pobýval ve své vile i Albín Bráv, ministr Orby, asi zemědělství, v celém Rakousku u Na hřbitově v Žalově leží svorně vedle sebe významní i méně významní roztočáci, žalováci, i ti z levého hradce. A vůbec se nerozčilují. Je tady ticho. Už jsem těch hrobů a významných lidí měl dost. A tak jsem si sedl na louku za kostelem. Díval jsem se do údolí a bylo mi dobře. Na Karolínu jsem úplně zapomněl. Chtělo se mi z ničeho nic spát? No ne. Snad mě to místo očarovalo. Vždyť na levém hradci bydle lidé už v pravěku a bydlí tady dodnes. A teď si tu ležím i já, Tonda. Cink? Zazvonil mobil. I hned jsem se probral. Volá máma, kde jsem tak dlouho, kde se zastoulám. Hm. Už letím, mami. Už mám hlad jako dva vlci. Výlet na řivnáč Tam se vypravila jednou v neděli celá naše rodina. První byla oblečená babička Tonička. Nasadila si na hlavu dokonce klobouk s mašlí. A hned vypadala jako Antonie. V žalově jsme odbočili doleva a začali stoupat do vršku. Veronka skákala po kamenech jako koza. Já hned za ní. Naši šli pomalu a rozhlíželi se kolem. Táta říkal, že tady bylo pravěké sídliště. Postavili ho lidé už v době kamené a zaschytře na vršku, aby kameny mohly házet na nepřátele pěkně z hora. Kdo ji dostal, ten to asi pěkně schytal. To sídliště chránila strmá skalnatá stěna na kterou nepřátelé nevyšplhali. Už tehdy uměli dávní lidé vyrábět různé hliněné nádoby a hrnky. Co z nich asi pili? To by mě zajímalo. Čaj ani kafe to určitě nebylo. Zeptám se na to po prázdninách paní učitelky. Ale ty hrnky, ty vám byly zvláštní? Ucho jim nahoře zakončili rohy, jako by to byly hrnky pro čerty. Nikdo neví, proč tam byly. Já si myslím, že těmi rohy zaháněli lidé tehdy na řivnáči zlé duchy. Až daleko později lékař pan Čeněk zrostok z Rostok skalnatý kopec důkladně proskoumal. Tehdy našel ty rohaté hrnky, také střepy nádob, hřebeny z kostí, skleněné korálky, a věci z jeleních parohů a dokonce i z medvědích zubů. Táta byl úplně vedle, když se dopíděl, že tam objevili i železnou udici. Na ty jeho pstruhy by ale nebyla. Já byl za spav z toho, že lidé řivnáčské kultury žili i na jiných místech země. Dorozumívali se pravděpodobně kouřovými signály páni, skoro jako indiáni. A všichni jsme byli nadšeni krásným výhledem na Vltavu. Zahlédli jsme v dálce dokonce horu Říp. Verča tvrdila, že na ní mával praotec Čech. O praotci jí asi vypravovala babička. Cestou z kopce jsme potkali Kadlecovi, stoupali do kopce a tak jsme se s nimi pozdravili. Verča se kamarádi s jejich sovčou. Náš výlet jsme zakončili výborným ořechovým dortem v Žalovské medové cukrárně. Výlet na se opravdu vydařil, řekl jsem si hned po dortu. Slavnost a přání lípě. Tam jsme ještě nebyli. Táta nám v neděli po obědě nahlas přečetl v odrazu, co se tam událo. Ke stoletému výročí našeho státu slavnostně zasadili na levém hradci lípu. Jeden rostocký občan se přestrojil za knížete Bořivoje, druhý za knížete Přemysla Otakara prvního, a jiný za pana prezidenta Masaryka. Ale proč chyběla Bořivojova žena Ludmila? Ženských tam přece bylo dost a nejméně otřechlím, že by se za kněžnu hodili. Doteď jsem si myslel, že se lidi převlíkají jen za Mikuláše, Čerta, Anděla a za tři krále. A tak mě napadlo, že si i dospělí dokážou hrát jako děti. A to se mi moc líbí. Když se Verča vrátila loni z Mikulářské besídky, bylo jí strašně divné, že měl anděl rovnátka. Aše Verunka ta si všimne všeho. Ale lípu zasadili na levém hradci s plnou parádou. Nechyběli hásiči, muzikanti, starostové, sokolové, okrašlovací spolek a tak dále. Všichni přáli lípě do života jen to nejlepší. Mně se nejvíc líbilo, co řekl Bořivoj nakonec. Lípo, odežeň odrostok zlé duchy a svou energií zbav rostocký lid chmurných myšlenek. Babička všechno pozorně poslouchala a nakonec řekla, to je všechno moc pěkný, ale to hlavní je zalejvat, zalejvat a zalejvat. Babička Ludmila. Kněžna Ludmila, ta, co kdysi v dávnověku bydlela s přemyslem Bořivojem na Levém Hradci, se později stala babičkou. Vychovávala svého vnuka Václava. Jak mu asi říkala, když byl malé dítě, o tom jsem se nedozvěděl nic. Venouši, Vašíčku, Vendo. Babička Ludmila uměla vychovávat moc dobře. Tak dobře, že se stal později její vnuk Václav svatým Václavem, knížetem a vévodou České země. Byl to chytrý, vzdělaný politik a dobrý válečník. Nebýt své babičky nestál by možná dnes Václav na koni na Václavském náměstí. A o čem to svědčí? No přece o velké důležitosti a vlivu babiček na nás děti. To je jasňačka. Ale Ludmila skončila moc špatně. Tak špatně, že to vůbec nechtějte vědět. Ale může ji a nás utěšit, že se potom stala svatou Ludmilou. Je proto o ní dodnes řeč v mnoha kostelích. Jenže o tom asi neví. Nás zas těší, že to byla Ludmila, ta, co bydlela po jistou dobu na levém hradci. A to je z jen kousek. Babička Tonička z nás svaté neudělá, i kdyby se postavila na hlavu. A to vím určitě. Holý vrch už není holý. Vypravili jsme se tam s Vondráčkem. Je zatím o prázdninách doma jako já. Tomáš se chystá s rodiči k Černému moři. Holý vrch je na konci tichého údolí. A tak jsme vykročili. Po cestě jsem Vondráčkovi prozradil, co jsem si zjistil. Holý vrch je z kamene, který se jmenuje Buližník. Vážně? Pochyboval Vondráček. Já myslel, že buližník je nadávka. Není, ty buližníku. Ondráček hned řekl, že buližník jsem já. Já nejsem buližník, ale ty, Ondráčku. A tak jsme se smáli a strkali a cesta nám rychle ubývala. Na holém vrchu jsme se dozvěděli, že buližník jsou vlastně drobné ulitky mořských živočichů. Usazovali se miliony let na mořském dně. Z těch vlastně vznikly skály na holém vrchu. Vyšli jsme až na Alšovu vyhlídku. Z ní už Mikuláš Aleš dávno nevyhlíží, ale když vyhlížel, viděl vrch holý. Dávno předtím tam mniši ze Sudolského kláštera pásávali veliká stáda ovcí. Ty ovce. Vyholili vrch dohola. Ale počase se to tam a na okolních stráních začíná zelenat. Šli jsme domů a byli jsme ušli. Falbertu jsme si koupili každý dva nanuky a dopotáceli jsme se domů. Rostocký zámek Je to určitě nejznámější stavba Rostok. Hodně lidí i z Prahy a okolí tam jezdí na výlety. Asi jsou i krásnější zámky, ale tenhle znám nejvíc a mám ho nejraději. Na dvoře jsou dvě děla. Kdo z nich asi vystřelil naposled? Třeba ta děla ani žádnou válku neviděla, na malém nádvoří je velký a starodávný zvon. Zámek býval kdysi vodní tvrzí s vodním příkopem. Když tam někdo spadl, měl smůlu. Majitelé tvrze se rychle střídali. Jeden z prvních se jmenoval Petr z Rostok. Potom také dokonce rytíř David Borině z Zelhoty. Páni, rytíř z Zelhoty, no podržte mě. Ještě, že nebyl z horního dolíku. Jestli nosil brnění a vyhrál nějaký souboj, to jsem se nedozvěděl. A to by mě moc zajímalo. To si tom dovedle. Rytíř Borině Zelhoty vlastnil několik statků. Jeho otec působil u královského dvora. Pověřili ho dokonce volbou českého krále. A David Borině Zelhoty nechal přestavět vodní tvrz na opravdový zámek prozradil mi táta, který to všechno vyštrachal. Rytíř David Borině z Elhoty. Novida. Další významný roztočák. V bitvě na Bílé hoře to české stavy potupně projeli na celé čáře, vyprávěl táta. Bitva trvala jen asi dvě hodiny, ale ovlivnila život v českých zemích na 300 let. To se určitě budeme učit ve škole. Už vím předem, že zámek v Rostokách prodal za z další bodyně Lichtenštejnům. To byl rakouský šlechtický rod. Spravoval panství víc jak 150 let. Po válce zámek pustl a chátral. Chtěli ho dokonce v 50. letech zbourat barbaři. Ale místní amatérští vlastivědci ho nedali a zámek zachránili. Dalo jim to asi hodně práce, Sláva jim. Hurá, zámek i muzeum díky nim u nás máme. Výstavy v našem muzeu Jsou zajímavé. Jedna krásnější než druhá. Na některých si mohou hrát i děti. Viděl jsem tam různé obrazy, fotografie a také betlémy, vánoční ozdoby, loutková divadla, panenky, perníky, globusy a klobouky. Ty se nejvíc líbily holkám z naší třídy. Sestřička Verčas je málem všechny vyzkoušela. Já byl s mámou na výstavě Bratři v triku. Jeden režisér animovaného filmu žil dlouho v Rostokách. Jmenoval se Lubomír Beneš. Napsal a natočil pro děti seriálové příběhy Mata a Pata a také večerníček Já a Pája postavičky, které zná snad každý. Jeho syn Marek dnes v díle otce pokračuje. V našem městě žilo a stále žije mnoho zajímavých, chytrých, šikovných, obětavých a významných lidí. Až vyrosteme, budeme patřit k ním. To bych si přál. Na zámku jsou sbírky pravěkých nádob a střepy pohárů, zámecká kuchyně a svatební síň. Až si najdu správnou holku, tak se tam s ní ožením. Snad bude zrostok nebo zežalova a bude souhlasit. Výstavy jsou i v parku, kde jsou veselé i smutné sochy. Můžete si na ně sáhnout a to mě baví. V zámeckém parku pořádá muzeum na podzim úžasný, strašidelný pohádkový les. Strašné hadí království, uvězněná princezna, v rybníku je vodník, pirát zhledá hledá ztracený poklad. Je tam skřítek a další pohádkové postavy. A také veselé úkoly pro děti. Navíc si můžete u stromu splněných přání vybrat z krabice dárek. Verča si vybrala prstýnek. Já píšťalku. Na zámku se koncertuje, jsou tam kouzelné vánoční trhy, slavnosti, přehlídka starých aut a určitě to není všechno. Rostocký masopust na ten se těší celé město, okolí i my. Průvod masek vychází i s královnou masopustu ze zámku. My s Verčou se zmaškaříme doma. Já jsem lev a Verča je klaun. Pospícháme tam všichni, aby nám nic neuniklo. S průvodem jdeme na náměstí a potom skoro až k uněticům. Ale průvod jde ještě dál, až na holý vrch. Všechny masky tancují, výskají, smějí se a házejí se do sněhu. Když není, tak do bláta. K tomu hraje kapela s velikým bubnem. Je tam obrovský medvěd, kobila, psy, malí medvědi, smrtky, maxičápy, opice, slepice, obrovští kozorozi, šašci a paroháči. Vometačky tancují s košťaty, Babky s nůšemi a čerti vás chtějí nabrat na rohy. Jsou tam maškary, které by vás nenapadly ani ve snu. A všechno to skáče a my s nimi. Připadal jsem si, že jsem se ocitl v jiném městě a snad i v jiném světě. Jakoby všichni naraz ztratili rozum. Jakoby i Rámus byl veselý. Vypadalo to, že se už celý rok nemohli v roztokách dočkat, až ten bláznivý mumraj začne. A moc se nám to všem líbilo. Přišli jsme z naší třídy všichni, Jan Hlaváčková měla angínu. Viděl jsem tam i tři opravdové Japonce s foťáky. Koukali na maškary s otevřenou pusou, málem se ufotili do bezvědomí. Přitom slavnost masopustu slavili už dávno pohané v dávnověku oslavovali návrat slunce a těšili se na blízký konec zimy. Tu neměli rádi. Neměli kotlé ani ústřední topení. Pro nás masopus skončil neslavně. Verča si koupila povidlový koláč a hned se do něj zakousla. Kde se vzal, tu se vzal, velký drzý pes a skočil na ní. Hlavně na její koláč. Veronka se lekla a začala vřískat a brečet. Byla slyšet snad víc než velký buben, do kterého bušil rozjařený bubeník. A že tam nebude a že chce domů. Tak s ní máma s tátou ušli. Babička zůstala a hned měla po ruce přísloví pro mě: Masopust na mrazu, někdo přijde k úrazu. Tom dodávej pozor. No jo, babi. Když už jsme šli domů, tak mi babička řekla, zítra o půlnoci začne půst a budeme jen z mlíka a z brambor růst. To chci vidět. Tak to byl náš konec masopustu. Slavnostem a radostem není konec. Sotva uteče pár týdnů od karnevalu a zimních prázdnin, je tady velikonoční jarmark. Pohádky pro děti z Kvítka a z jiných divadel jsou celý rok. Následuje sled čarodějnic na koštěti. V červnu jdeme do pohádkového lesa v tichém údolí. Také je tu kuličky jáda. A promítání animovaných filmů. Ty udělali sami děti. V naší bezva knihovně máme hravé čtení s Adélou. Následuje den dětí. Potom zas v září den dětí a seniorů. Byl jsem nadšený, když jsem si na jedné slavnosti zkusil zastříkat a zahasit z pravé hasičské stříkačky. Tam jsem si prohlédl i obrovské hasičské auto s houkačkou našich dobrovolných hasičů. Už vím, že se stanu dobrovolným hasičem. Na podzim je drakiáda a zahradní slavnost na levém hradci. Halloween zve, abychom si vydlabali svou dýni. Také máme báječnou a tajemnou slavnost světel. Mikulášský karneval, setkání s Mikulášem a s Anděli, potom koncert Pojďme spolu do Betléma, tam zpívá i Verča. Pro děti pořádají slavnosti naše muzeum a kostely, ten svatého Klimenta i Husův zbor. A jsou tu Vánoce a konec roku. Slavnostní rozsvícení Vánočního stromu na náměstí a ohňostroj, ale určitě jsem na něco zapomněl. Když jsem tohle všechno vyjmenoval, teprve potom mě napadlo, co to lidem z Rostok dalo práce. Kolik času je to stálo? Kolik těch lidí bylo? A jak často na nás, na děti, mysleli. Dal bych jim za to jedničku. A s velikou hvězdičkou. Světem šly i smutné časy. Dozvěděl jsem se něco o pravěku a o středověku. Lidé to v těch dávných dobách měli těžké, ale co náš novověk? Co doba, na kterou si ještě pamatují pamětníci? Babiččin děda umřel v Rusku v první světové válce. Její babička zůstala s dvěma malými dětmi sama. Babička věděla od své babičky, že lidi měli tehdy hlad. Stáli často celý den a noc ve frontě na chleba. Ukázala mi fotografii s růží na tvrdém papíru. Je na ní její děda ve vojenské uniformě, je ostříhaný a má knír. Je tam i její babička a dvě děti. To jedno je ještě mimino. Nikdo se na té fotce neusmívá, ani trochu. Hned potom děda odešel do války a už se domů nevrátil. Nikdy. Po celé zemi jsou pomníky padlých vojáků. To proto, aby na ně lidi nezapomněli. Jsou také v Rostokách i v Žalově. Tatínek přinesl domů noviny, které vyšly v říjnu před stolety, po první válce. Našel tam i takové inzeráty. Látku na šaty, jetmavo hnědá, vyměním za uhlí. Kamna vyměním za brambory. Elegantní černý oblek a bílou vestu vyměním za sádlo. Nemohli jsme ani uvěřit, jak špatně na tom většinou lidé tehdy byli. Za trochu sádla nabízeli své nejlepší šaty, aby měli jídlo pro děti. To si neumím ani představit, až později se jejich život pomalu zlepšoval. Vlak plný bolesti a utrpení. Koncem druhé světové války zastavil takový vlak na nádraží v Rostokách. Ta válka trvala celých šest dlouhých let. Celý svět bojoval proti nacistům a fašistům nejhorším lidem na zemi. Maminka někde vyčetla, že český národ chtěli vystěhovat do lesů na studenou Sibiř. A také, že se děti měly ve škole učit počítat jen dosta, aby byli hloupé a necisti si mohli dělat s nimi, co chtěli. Nejhorší bylo, že věznili a zabíjeli nevinné lidi, kteří jim nic, ale vůbec nic neudělali. Hlavně Židy, národ s nejstaršími dějinami. Všechno jim vzali a odvezli je do hrůzostrašných vězení. Takové vlaky se nazývaly transporty smrti jeden zastavil v Rostokách. Bylo v něm namačkáno čtyři tisíce nemocných, hladových i mrtvých vězňů. Pan přednosta stanice, Jan Najdr, tehdy zdržel vlak ve stanici celý den. Když se to lidé dozvěděli, hned běželi domů, rychle uvařili hrnce polévek a nosili je na nádraží vězňům v konvích. Pomáhali jim i děti. Za velkého zmatku se podařilo mnoha vězňům vystoupit a hlavně najíst se a napít. Bylo to strašně nebezpečné. Vlak hlídali Němci s namířenými pistolemi. Ale lidé se nebáli. Chtěli na smrt nemocným a hladovým lidem pomoci. Některým zachránili život. Ty mrtvé na Žalovském hřbitově pohřbili. Pan Nádražák se zachoval jako pravý hrdina. Také ti, kteří vězňům pomáhali, byli odvážní. Teprve když panu přednostovi pohrozili, že ho zastřelí, vlak pustili dál. To už se chýlila válka ke konci. Mám z toho špatnou náladu. se o tom řeknu, až bude větší. Nechce slyšet nic smutného, protože se jí o tom v noci zdá. Války jsou to nejhorší, co může lidstvo zažít. Není to vůbec jako hra na vojáky. Máme velké štěstí, že nás nic tak hrozného nepotkalo. Někdo na mě potoknem volá. Té to je Tomáš, to je dobře. Počkej na mě už, Tome. Jdeme do Staré Třešňovky. Tam s Tomášem často chodíme. Někdy bereme i vondráčka, ale jen když se moc nevytahuje, co všechno doma mají. Nedávno se zrovna chlubil, že má chytrý telefon. Vondráčkovi nepomůže nic, ani tři chytré telefony. Třešňovka je prales střešní. Některé stromy ještě stojí, z některých trčí jen pahýly porostlé mechem a lišejníky. Jiné třešně se sami skácely. Na kraji je nápis soukromý pozemek a vstup jen na vlastní nebezpečí. Ten tam dřív nebyl. Hrajeme si ve vysoké trávě na Sadaře a na Lupiče Třešní. Sadař Lupiče honí a ten se schovává, kde může. Ruší nás jen lidé se psy, ti sem rádi chodí na procházku. Na podzim a v zimě je tady pochmurně. Stromy vypadají jako černé kostry z drápy, jako by chtěli podrápat nebe. Ale na jaře i staré stromy, ty trosky třešní, rozkvetou. Jsou krásné a naše máma říkala, že vypadají jako staré nevěsty. Asi jako kdyby se naše babička převlékla za bílou nevěstu. Za druhou třešňovkou je lesík a za ním hned strmá skála. Pod ní jezdí vlak a teče vltava. Je to pohled, ze kterého se vám krásou zatočí hlava. Je vidět řeš a když jdete po pěšině lesem, uvidíte kostel na levém hradci. Na skále roste vřes a hvozdík kartouzek. Někdo hvozdíkům říká slzičky panny Marie. V třešňovkách a v lesíku sídlí množství ptáků. V zimě jsem tam viděl na větvích zavěšená krmítka. Malé třešničky, které v červnu uzrají, jsou potravou ptáčků zpěváčků. My s Tomášem se bojíme, aby třešňovku nevykáceli. aby tam develoupíři nepostavili za další škatulové domy. Ale kdo ví? Velká povodeň. Vrtava se v rostokách roztékala už v dávné minulosti. Ale povodeň, jako byla ta předposlední, takovou si nepamatuje nikdo. A nikdy by žil 200 let. Řeka se strašně rozbouřila a rozběsnila. Voda sebou nesla chaty, stromy a strhla a unášela všechno, co jí přišlo do cesty. Babi ale to muselo být náramné dobrodružství. Škoda, že jsem to nezažil. Litoval jsem. Dobrodružství, Tondo. No pěkně děkuju, ty kluku nerozumná. Zlobila se babička. Celé dny a noci stavěli lidi hráze z pytlů písku a sklád. Přesto voda zatopila silnici. Nejezdili vlaky a kolem řeky ani autobusy. Nešla elektrika a v noci byla tma jako v pytli. A ti, co bydleli dole v Rostokách a v Žalově, se museli vystěhovat. Bydleli u příbuzných nebo ve škole. Vážně, babi? No to víže vážně. Jako kdyby tehdy Vltava zešílela. Voda vnikla do zámku, zatopila domy kolem řeky i v tichém údolí. Dokonce i přízemí nemocnice na kraji tichého údolí. Jo, pane, to byla hrůza. Do Braunerova mlína museli hasiči jet na lodi, aby oknem až v druhém poschodí zachránili cené listiny. Tak vysoko dosahovala voda. Ale jak se to mohlo stát, babi? V jižních Čechách několik dní pršelo a Vltava se rozvodnila a vylila z břehů. Všude bylo plno špíny a lidem hrozily nemoci. Trvalo dlouho, než se všechno dalo do pořádku. A uplynulo jedenáct let a povodeň přišla zas. Rozvodnila se Beronka. Záplavy nebyly tak strašné, ale škody byly velké. Lidé na svou vltavu koukali s obavami. Cesta v sedlci byla pod vodou a domy kolem ní stály skoro do půlky ve vodě. Autobusy jezdili přes suhdol, vyprávěla babička. Odpoledne jsem se šel schválně podívat na řeku kus za zámkem. Plynula pomalu, skoro líně, jen sem tam šplouchla vlnka. Buď tam, buď v klidu, domlouval jsem vltavě. Takhle ti to nejvíc sluší. Když jsem přišel domů, maminka balila věci. Verunka si dávala už slona do batůšku. Koupil jsem ji ho na blešáku za sedm korun. Pojedeme všichni do Krkonoš. Rádi někam jezdíme, aby nám došlo. Jak je nám dobře, když se vrátíme domů do Rostok. Babička zůstane s morčetem. Stejně už na kopce není. A taky musí zalívat zahrádku. Jsem na konci. Možná, že už vám bliklo. Všechno tohle vyprávím pro sestřičku Veroniku. Také pro její kamarádky a kamarády, kteří budou po prázdninách už ve škole. A ještě později budou umět číst a půjdou do druhé a třetí třídy. Chtěl jsem, aby se časem dověděli víc o Rostokách, Žalově a Levém Hradci. Aby věděli, že v Rostokách a okolí bylo kdysi pravděpodobně největší sídliště prvních Slovanů v Čechách. Je dobře, když víme, kde žijeme a odkud jsme. Kde si hrajeme, jezdíme na kolech a koloběžkách. A také kam rostoká chodíme na výlety. Třeba nebudou verčiny kamarádky a kamarádi ještě všemu rozumět. Já vím, že toho nevím také ještě moc. Proto se učím ve škole a chodím často do naší báječné knihovny, abych nebyl hloupý. Když něčemu naše verča nerozumí, tak ji hned řeknu. Když nevíš... Tak se zeptej. Já se totiž ptám od doby, co jsem se naučil mluvit.